Modern technologies are destroying more relationships than ever before. Yes, my friend recently broke up with his girlfriend because his car read her message out loud, secret message. We are really sorry for him, but he inspired us for a really good prank. On Domisha, on my girlfriend. I'm going to pick up Domisha in 20 minutes and then Čeněk will send me a message. Send me a message. Ahoj, já jsem Čeněk a budu předstírat, že jsem Erikova milenka. Okay, so let's go. Nová zpráva. Ahoj, zlatíčko. Tak já dojedu za tebou zase do kanclu, až Čeněk odejde. Nezapomeň napustit výřevku jako vždy. Těším se na tebe. Papa. Co to má znamenat tohle? Hej, já nevím. Co to má znamenat? Já nevím, znamenat? Co to je. Já nevím, co to. Jo, nevím, co to je. Jako vždy do prdele. Já nevím, co to je. Srandu, takže ty mě tam podvádíš. Takže ty mě tam podvádíš. Ne, to je uklízečka. Počkej, to ty píše. Máš doma rodinu. No, počkej, to píše uklízečka, to já píše. Jasně, uklízečka ti píše, ahoj zlatíčko. Kurva, proč to auto čte zprávy? Proč to auto čte zprávy? Vážně, kurva, tak o tom se tady snad nebudeme. Proč to čte zprávy? Já jsem... Zastav mi! Ne, uklidni se, to pak tak mi... Uklidni se! Ne, já chci uklidni pryč! Uklidni se, prosím tě, jedem, uklidni se, neblbni. Fakt, neblbni. Víš co, tak neblbni. Je to jedna, jsem tě taky blbni. Ne, co? Co jsi řekla? Počkej, co jsi řekla? Jo, no, tak... Co jsi řekla? Taky jsem tě podvedla. Co jsi řekla, to si Počkej, vole. Co jsi řekla, ještě mi... Zopakuj mi to! Jsem tě podvedla. Děláš si ze mě prdel. Aha, takže teďko je to problém. Počkej, jo. Teďko je problém. Aha, tady to máme. Problém, že ty můžeš a já ne. Takže ty můžeš posrat celou rodinu a já ne. Aha. Ty vole, peče, zastav někde. To si děláš prdel. To prdel. Počkej, hej, prosím tě, já se úplně klepu, jako. Já asi ne, vole. Počkej, tohle je úplně něco jiného. Ty vůbec nevíš, co jde. To je pičovina, prosím, ty jsi mě podvedla. Takže ty mě nemůžeš, jako? Takže pán může, protože prostě chlap a ženská nemůže, nebo podvedla. Jako jak to je? Ty jsi mě podvedla jako reálně, ty vole, ty jsi mě podvedla. Co se na tom směješ, jako to si děláš prdel, jako mě podvedla. To je prank. Ježiš, uklidni se. To je prank. Jaký prank? Myslíš, že tu kameru tady nevidím, třeba jsem úplně blbá, nebo... To si děláš prděl, já točím prank na tebe! Počkej, tak já jsem úplně mimo, ty jsi... Tak já jsem toho co všimla. Jakože, takže, počkej, takže teď jsi řekla, že jsi mě podvedla, kec, ta se nestalo. Halo? Halo, byl to vtip, kurva!